Oh, yeah. Pancho. No, paráda, ten je krásný. Vždycky se pojď. Tohle to je asi lepší než z téhle strany, víš? Ježi, tady jsou ty žilky. Když si vezmi ten, na žlubičku ještě. Tady máte tu žlutou. A můžete si mezi sebou ty lístečky půjčovat, jo? Akorát byste asi neměli zaprasit z druhé strany, že jo? No, ale... Takhle je to herba, to je vidět. No. Já? Třeba tady ten... Něco o hadovi. Patrik jsem říkal na Transformerama, tak napiš nám, co o Transformerovi. Ten tomu se rozbala flaška. Si ten pařízek tady ten a pak si ho dát na druhou stranu. Já se kde překřížím. No, jako kdyby si nestihl góly. A musí být vytrhnutý v kapsách. A musí být vytrhnutý v kapsách. Vzadu. Já nemám. Já nemám kouk. To takže takhle, jo? Pojďme. Pojď se, Míko, pojď. Stílej. Ještě, tak musíš jít dopředu. Ale můžu se třeba takhle uhnout. A se jí vybitý. Čtyři. Natálka, pět. Koláč. Chceš dítě? Hele, vezměte si koláč a vystřelte ho tam tak. Vypadá dobře. Jdeš se ze světla.